Dobré ráno, kamarádi. Dneska je den díku zdání. To znamená, všichni si po mně řekněte, za co jste vděční. Jo? Já půjdu příkladem, já jsem vděčný za svou manželku, za svou rodinu v Čechách, za svou rodinu manželky, která je tady v Americe, za to, že mám kde bydlet, mám co jíst, mám pejsky, o který se můžu starat, jo, kámo? Jo? A mám se kam schovat před tady tím mrazem ve Vegas, protože máme tady 7 stupňů. Budem cvičit. Kamarádi, cvičím s Manny. Yeah. Manny je ten nejnamakanější Mexičan, který ho znám. Už teď oficiálně, protože má mexický občanství. Hej, mi dělá takzvaný medvědí plazení. Takhle se prý plazejí medvědí. 5 seconds left. It's done. Done? Yep. Občas si ještě taky dám takové pumpičky, občas, když jdu s nějakým kamarádem cvičit. Většinou nikomu nedoporučuji dělat těžké váhy na břicho, ale tady Manny mi ukázal fotku, kdy je úplně vyrýsovaný, nemá na sobě ani trošku tuku, ale jeho břišáky nejsou moc vidět. To znamená, že mám malý ty břišní svaly, tak jsem mu poradil, jaký cvik dělat s větší váhou, jak ho dělat správně, aby si vybudoval pořádný bloky, tady tomu říkáme. Překvapivě, nepřekvapivě, kamarádi, je tady posilovna úplně narvaná. Asi kvůli tomu, že každý se dneska předpokládá, že se hodně nají, takže ráno tady všichni makaj na den díku zdání. Ano, jsme si sejmí dali gym. Dneska mám školu, práci, školu. Je středa před díku zdáním. To znamená, je tady docela klid. Přijde mi, že hodně lidí před prázdninama nebo před volným časem v práci asi dávají buď volno, nebo prostě nepřijdou. Takže zítra jsou prázdniny, tak oni díku zdání americký a dneska normální den, středa. Dneska je tady úplně mrtvo. Jo, a máme Starbucks přímo v budově, protože to studenti asi potřebují. A takhle, kamarádi, vypadá úplně normální třída na americké univerzitě. Stejně jako v Čechách, no. Kamarádi, když mám chvíli čas po škole, tak si zajdu sem, jo, prostě tady toho pozemku, protože tady kdo nejde. Tady letadla, mám takovou obsesi. Obsesi s letadlama, prostě taková mohutná věc se řídí vzduchem. A může tady kdykoliv spadnout. Tak já se tady zaparkuju, dám si můj pobídek na cestě a za chvíli jdu do roboty. Kamarádi, já jsem za život dělal takových věcí. Podnikal jsem, byl jsem promotér boxu, byl jsem youtuber, nebo jsem youtuber, nebo byl jsem youtuber, nebo jsem nikdy nebyl youtuber. Dělal jsem videa na YouTube, pracoval jsem spoustu prací tady v Americe, doma. Od 14 jsem měl brigádu, moje první brigáda ve 14. Musím říct, že nejšťastnější v životě jsem teď a když jsem tady byl v Americe poprvé, to znamená, že jsem byl plavčík, neměl jsem žádný peníze, neměl jsem kde spát, tak jsem byl nejšťastnější v tu dobu a teď, kdy teď jsem takový při zemi, grounded, stabilní myšlenkama, pocitama, emocema, finančně, mám dobrý zázemí finanční, teď jsem nejšťastnější vlastně. Když jsem nic neměl a teď, když žiju takový normální, stabilní život. Oproti tomu třeba 3-4 roky zpátky jsem měl hodně peněz, utrácel jsem hodně a nebyl jsem šťastnější než teď, nebo když jsem neměl nic. Takže to je rada pro všechny kamarádi. Peníze tě neudělají šťastnýma, stačí jenom když máš tolik, aby si o něj nemusel starat, aby si neměl starosti s penězma. Stačí, abys měl co jíst, co si na sebe oblíknout, kde spát. To stačí. Jsme s Amy na malým proběhnutí, protože Amy vůbec neběhá. A já jí říkám, že nemůže vlastně stárnout a přestat používat své tělo, protože pokud to nepoužíváš, tak ho ztratíš. Amy, what are you grateful for? Food. Food. Family and friends. That's and you. Me first.
Yes, you first. And Kiki. Oh, I forgot about Kiki. Oops. Přidal jsem se na 3-týdenní challenge k Amy, protože ona dělá challenge pro klienty. A je to 2 týdny a 3 dny. A docela jsem se vyrýsil, už mám jenom 4 dny. A pak jsem fotku potom, ale jediné, co dělám, je ráno studená voda, běhat. A začal jsem si trackovat makra trošku a prostě snažím se omezit trošku, co jim, jinak jim ty stejné věci. A docela to jde. Kamarádi, já Amy, to se nemáme. Ona, jak zvík, tak jsem měl turkey steaka, jo. Pěkný flak masa. Tak se na něj kouknem, jak se nám povede. To bude dobrůtka. Dobrou noc, kamarádi. Jsem za vás vděčný taky. A celá tady ta YouTube adventure, tady to dobrodružství s YouTubem několika lety a přivedlo skvělý vzpomínky a zážitky. Takže děkuju vám všem. Mějte se dobře a buďte vděční za své okolí.